Poslední dny se všude na internetu řeší kauza okolo MG Fitmana. A upřímně si myslím, že většina lidí řeší špatnou věc. Na internetu se objevily spekulace a obvinění, že si údajně kupuje boty na streamech, čehož dosahuje umělého navýšení sledování. Já tady nejsem o to, abych rozhodoval, co je pravda a co ne. Ale celá tahle situace mě připomněla jednu moc důležitou věc. Lidi jsou dneska strašně, ale že strašně posedlí číslama. Když někdo uvidí člověka se 100 000 followerama, automaticky se u něj zvětšuje důvěra než u někoho, kdo má třeba jenom 1000. A když někdo vidí stream, který má 4000 diváků, automaticky si řekneš, že je úspěšný. Jenomže ono to tak být nemusí, protože čísla sami o sobě ještě vůbec nic neznamenají. Neříkají, kolika lidem si doopravdy pomohl. Ani neříkají, kolika lidem si změnil život. A neříkají ani, jestli tvoji diváci doopravdy věří tvýmu kontentu. A právě proto si nemyslím, že je nejdůležitější být největší. Je mnohem víc důležitý mít komunitu, která ti doopravdy věří. Komunitu, která se díky tvýmu obsahu doopravdy posouvá. Komunita, která díky tobě něco doopravdy změní. Mně je teprve 16 let. FitBalance buduju zhruba půl roku. A jsem pořád na začátku. Byl bych rád za víc zhlédnutí, víc odběratelů a větší čísla. Ale není to moje hlavní priorita. Protože raději budu mít 1000 nebo 10 000, kterým doopravdy dokážu pomoct. Lidé, kterým pomůžu zhubnout, nabrat anebo získat disciplínu. Než abych vypadal, nebo to o sobě tvrdil, že jsem ten největší člověk oboru. Protože na konci dne nikdy tvoji postavu nezmění influencer, ať už je sebelepší a ať už má sebevětší čísla. Nezmění ani trenér a nezmění ani můj e-book, protože tu změnu musíš udělat jenom ty. Nikdo jiný ji za tebe holt prostě neudělá. Já ti můžu ukázat cestu a ušetřit ti spoustu chyb. Můžu ti předat svoje zkušenosti i ostatních. Ale ten první krok musíš udělat prostě ty. A právě proto už teď na mém webu najdeš 4 e-booky na nabírání, hubnutí, trénink a celou proměnu postavy. Dokonce pro prvních 100 lidí dávám i e-book pro začátečníky zadarmo, kde máš fakt všechno vysvětlený od základu. Co jsou sacharidy, tuky, blá, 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 všechno. Nevadí, že to nevíš, já ti s tím rád pomůžu. Já jsem to před 5 lety taky nevěděl. Vypadal jsem nějak takhle. Holt jsem si na to musel přijít sám. Já ti s tím už dnes dokážu pomoct. Pokud tě to zajímá, odkaz najdeš v bio. Mám tam velký sortiment, takže se neboj, že si nevybereš. Ať už jsi maminka na mateřský, která nemá přístup k posilce, nebo jsi člověk, který chce vypadat jak absolutní monstrum, nebo chceš zhubnout, anebo se chceš jenom prostě cítit dobře ve svém těle a žít zdravě. Ale teď mě zajímá tvůj názor. Co je podle tebe větší úspěch? Mít 1 000 000 followerů? Nebo skutečně pomoct stovkám lidí změnit jejich životy? Teďka si ukážeme pozici orla. Vyčkáme si, než soupeř přijde. Napadne nás. Haja! Pozice orla znova. Haja!